Jen se rozespalí právě. Oni budou mě honit, že? Jo, tak ještě asi ne, kotě. Tak. Budou mě honit. Nebrát kotě. Vytahat. Co je? Tak se trochu proberte. Proberte se. Jo? Jo. To je. Mají otevřené oči. Jo. Mami, Už sledují. Zkoumají. Sáry, nebrat, jo? Neber je. No, moc se jim nechce. No, a nemáme tady. To nevadí. No to taky budeme muset přinést tím. a kde je slunečka? Teď jsou všechny. Teď jsem sám na zemi. Teď se konečně rozlezí. Ne, já jdu tady. Pojď sám, no. Tady budu. Nedáš tě pusu? Ne? Já mám těti. A pusu mi nedáš? A se volala tatínku, že? No, Sáro, ty jsi volala něco úplně. Tati! Ne, Tati jsme to Pavle. slyšeli. Tam Stejný? jsou přece. Chcete se... Taky. Tak je to... A? Pohled jedno. Tady. A tam už se jedno cítí opuštěno. To se říká bedná jistota. Sáro, nechci. Odejdi. No. A je to. To je nějaký stres. A kde je tam, mami? Tam? Tady to? No, u tebe, myslím. No právě. Ta šla zachránit pomalý, protože to je čelo, tak šla za ní. No, na něj moc úředný.
Podívej, jak jdu za tebou, Sári. A dávej pozor, jo? Já jsem prohřátý až tím slunkem. Víš to? Pozor.